dozadu. Ta páčka. Víc už to nejde. Díky, tak ty budeš z této strany. Ty pojď z této strany, no. Je to držet na tom vládě, nebo? Budeš ho držet? Teď zavřete si dveře na té druhé straně. Díky, zavřít ty dveře na té druhé. Jo. Já to zavřu. Máte? Ale tam to vládě, nebo? Nech si ho když tak u sebe, no. Tak, já už pustím. Díky, když tak víš držet ten strop, no, to víko. To je v pohodě, jo? Jo? To, jak se zabouchne, tak ono se nezastane prostě, jo? Nepřilepíme to něčím, ten vršek? Aby se Ale nejebla. to už musíte prostě vevít, protože jak otevřete dveře, tak to se prodere ven. Jo? Ty jsi nevzal žádnou pásku. Přelepíme, jak to jedeme. Jo, Tam protože jsou. to teďka už bude posraní, jo? To bude, no. Tak 3 na 3. Takže já ji pouštím a zavírám dveře prostě. Jo, tak já Jo? Víti, tak můžeš to držet? Ne, to už je dobrý. To je to zavřený prostě, jo? Vám zavřete tyhle dveře. Jedině kdo bude tady, kdo bude spolu jezdit, tak bude vedle. Jo. No a jak ty budeš jezdit? Tu vždycky se tam nějakou nechám, že to potom? Tak na vás mám nějaký... Máš číslo na Hanku? To už mám, ale porozbíte. Jo, já ji zavolám cestou. Čeká... Jeďte spodem, jo, Habi. Jeďte spodem. Na co čekáme? Ne.